Letos v červnu si připomeneme 100 let od úmrtí světoznámého spisovatele France Kafky. Připravených je mnoho akcí, které spisovatelovo dílo a význam připomenou. Hodně z nich proběhne přímo v Praze, jejíž vedení celoroční program podpořilo. Praha si je vědoma mimořádnosti tohoto výročí, 100 let od úmrtí France Kafky. Finančně podpoříme projekty a vedle toho některé projekty budeme realizovat a nabídneme tak Pražanům, návštěvníkům Prahy celou řadu akcí, kterými doplníme ten bohatý kulturní program, který Praha po celý rok nabízí. V Praze teď bude možné svést se speciálně polepenou tramvají, která nabídne přehled chystaných akcí a taky poskytne lidem, kteří budou mít o akce zájem, užitečný rozcestník, kde pátrat dále. Zejména pro turisty, a to i ze zahraničí, je Kafka stále velkým tahákem. To téma má velmi významný potenciál, hlavně v oblasti lidí, kteří se zajímají o to dílo, o tu kulturu jako takovou. A v případě příjezdových trhů je to primárně Polsko, Německo a Belgie. To máme díky spolupráci s Akademií věd zjištěné, že právě tyhle ty země se velmi zajímají o Kafku a o literaturu obecně. Připravený program je rozvrstvený do celého roku. Informace o výstavách, debatách, přednáškách i koncertech a představeních přibližují speciální weby. Jeden celorepublikový a jeden zaměřený přímo na program v metropoli. Na tom webu Kafka 2024 najdete úplně všechny informace o každém, kdo se přihlásil a kdo něco kafkovského chystá. Lze se na tom webu prostě ty akce vyhledávat podle měst, takže lze tam zadat Prahu, ten web je i v češtině, takže opravdu ty informace tam jsou úplně všechny. Ten druhý web, který tady byl zmiňovaný, to jsou opravdu výhradně pražské akce, které právě tam organizuje především Praxity Turismu. Za to, že známe Kafkova literární díla, můžeme poděkovat jeho příteli Maxi Brodovi, který neuposlechl Kafkův příkaz a jeho díla nespálil. Brodovi za to ostatně poděkoval i ministr kultury Martin Baxa, jehož rezort celoroční festival také podpořil. Za iniciativou stojí spolek Adalberta Štiftera a kromě Prahy se na programu podílí také Pražská městská knihovna. Jan Varga, Televize Praha.